Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 2. listopadu 2020. Do prezidentských voleb ve Spojených státech amerických, jestli se nemýlím, zbývá jeden den. No a uvidíme, jestli potom 4. listopadu například budeme o něco moudřejší. Obávám se, že ta situace tam bude hodně složitá. Nicméně přece jenom je to milník a výsledky amerických prezidentských voleb lecos naznačí. My ale naše dnešní putování po různých informacích přes různé servery začneme na armádném magazínu.sk a navážeme tak i na minulý pořad, protože ten článek bude o Francii. Já vám přeji příjemný poslech. Bude Putin zachraňovat i Francouze? Macron požádal o pomoc v boji s islamismem. Francie 29. října. Poté, co čečenský islamistický fanatik usekl hlavu francouzskému učiteli, se Paříž oblékla do smutku. Macron po pátečním útoku navštívil školu ve městě Conflans-Sainte-Honorine v severozápadní části metropolitní oblasti Paříže, kde učitel pracoval a setkal se s jejími zaměstnanci. Jeden z našich krajanů byl zavražděn, protože učil svobodu projevu, svobodu věřit nebo nevěřit, řekl Macron. Prohlásil, že útok by neměl rozdělit Francii, protože to je to, co chtějí extrémisté. Musíme držet všichni spolu jako občané, řekl. Totožnost muže podezřelého z útoku úřady zatím nezveřejnily. Francouzská média však informovala, že jím byl 18-letý Čečenec narozený v Moskvě. Takže to je zprostředkovaně opět útok na Rusko, že? To zde není napsáno, to říkám já. A pokračujeme. Francie poskytla azyl mnoha Čečencům, když ruská armáda vedla v 90. letech válku proti islamistickým separatistům v Čečensku a čečenské komunity jsou od té doby roztroušeny po celé Francii. K útoku došlo v době, kdy Macron prosazuje nový zákon proti tomu, co nazývá domácím separatismem, hlavně ze strany islámských radikálů, obviněných z indoktrinace zranitelných lidí prostřednictvím domácích škol, extremistických kázání a dalších aktivit. Francie má největší muslimskou populaci v západní Evropě, která má 5 milionů členů a islám je druhým nejrozšířenějším náboženstvím v zemi. Ruské velvyslanectví v Paříži se v sobotu ve jménu své země distancovalo od muže, který v pátek ve městě nedaleko Paříže zabil učitele dějepisu. Ruská armáda ve svém prohlášení uvedla, že pachatel neměl s Ruskem nic společného, protože ve Francii žil 12 let. Od té doby, co mu francouzské úřady povolily pobyt, jemu tedy a jeho rodině. Mluvčí ruské armády v rozhovoru pro agenturu TASS uvedl, že obviněný z trestného činu jménem Abdulák Anzorov je čečenského původu. Upřesnil, že na území Francie vstoupil se svou rodinou v roce 2008, kdy mu bylo 6 let. Následně rodina požádala o politický azyl a ve Francii žili na základě povolení k dlouhodobému pobytu. Anzorov po dosažení plnoletosti dostal vlastní povolení k pobytu. Diplomat připomněl, že ruské občanství zaniká po získání statutu politického uprchlíka. Prezident Macron byl šokován takovouto brutální vraždou a jelikož nebyl schopen jednat s migranty a islamisty, zavolal Putina se žádostí o pomoc, aby společně mohli vyčistit Francii od cizinců. Samozřejmě ne radikálním způsobem, ale jednoduše úpravou vizové povinnosti a práva na pobyt. To, co Putin odpověděl, je zatím tajemstvím, ale samotní Francouzi obvinují Macrona z toho, co se děje.
Civilisté ukazují prstem na svého vůdce a připomínají jim, že to byl on, kdo stál na stejné cestě s Merklovou a udělal z Francie vařící kotel. Migranti se díky Macronovi cítili jako páni ve svých regionech. Tak tedy při vší své nelásce k panu Macronovi musíme přiznat, že rozhodně to nebyl Macron, kdo zařídil takovouto situaci ve Francii. Vždyť to začalo někdy v 70. letech. Ti přistěhovalci tam přijížděli možná ještě dřív, dokonce po tisících, a dnes je ta situace taková, jaká je. Před několika lety Macron vyzval všechny země, aby otevřely dveře ve prospěch migrantů. Kritizoval Británii a Rusko za odmítnutí a teď sám žádá o pomoc, protože trpí vlastní mírovou politikou. V telefonickém rozhovoru se Macron zaměřil na posílení francouzsko-ruských vztahů a spolupráce v boji proti terorismu a islamizaci. Před několika dny pařížský senátor obvinil Turecko ze své vole s tím, že v každém uzavřeném klubu ve Francii existuje podzemní organizace pro šíření tureckého islámu, která musí určitě skončit. Macron je solidární se svými kolegy, i když ve všeobecnosti musí mlčet. Chtěl udělat dobrý skutek a ukázat, že Evropa je vůči Asii tolerantní. A tak se i stalo. Zločinec Anzorov, který žil na předměstí Francie od 6 let, ztratil rozum a šel vraždit v uvozovkách nevěřícího. Osoba, které byl udělen statut uprchlíka, nemohla žít jako lidská bytost. Kvůli zjevnému fanouškovi Erdogana budou pokojní muslimové žijící ve Francii trpět. Redaktor francouzských novin Alexis Bresse otevřeně obvinil Macrona z nepokojů v zemi. Podle Bresseho vytvořila Francie svou loajalitou a pohostinností jako nikdo v Evropě všechny potřebné podmínky pro vznik sekt a islamistických skupin v zemi. Tito teroristé mají dokonce oficiálního obhájce v osobě kolektivu proti islamofobii. Nakolik je možné je chránit? Kdo se jich vůbec dotkne? Kvůli dobromyslnému Macronovi je naše země na ústupu. Francouzi se teď musí bát opustit své domovy. Tito teroristé mají vynikající právníky a finanční aktivisty po celém světě. Jejich propaganda a stížnosti na křesťany jsou sponzorovány na sociálních sítích a v celé komunitě. Celá islámská amorfní masa je za námi. Je za nimi. Šéfredaktor novin Le Figaro jasně vyjádřil svůj postoj k Macronovi. Zbývá jen plně podporovat jeho názor. Macron měl mnohem dřív otevřít oči, složit korunu a požádat o pomoc toho samého Putina a přestat přijímat islamisty s otevřenou náručí, aby nemusel teď kňučet, nevěděc, jak chránit svůj lid. Pomůže Putin Francouzovi? V zásadě by Putin po udělení souhlasu zabil dvě mouchy jednou ranou. Posílil by spolupráci s Francií a opět by dal Erdoganovi, který Rusko označil za oslabené a ztrácející bojového ducha, ponose za jeho provokace, včetně dohody s Ukrajinou o návratu Krymu. Obvinění Ruska z anexe a přesídlení syrských teroristů do Karabachu. Putinův historický projev. Obáváme se jen jedné věci, jak neprochladnout na pohřbu našich něprajníků, čili na pohřbu těch, kteří nám nepřejí, ale on to řekl jinak. On varoval ty, kteří stále touží potom oslabit nebo zničit Rusko, a v této souvislosti řekl, že v tom případě má jedinou starost, a sice jak neprochladnout na jejich pohřbu. Ve čtvrtek 22. října se uskutečnilo setkání Valdajského diskuzního klubu.
Na setkání vystoupil ruský prezident Vladimír Putin. Hlava státu nastolila nejcitlivější téma rozhovorů. Valdajský mezinárodní diskuzní klub je pravidelně se konající kongres expertů, kteří se specializují na studium ruské vnitřní a zahraniční politiky. Putin uvedl, že Rusko se úspěšně vyrovnává se šířením koronavirové infekce. Podle něj nezbývalo jiné východisko, než bojovat o život každého člověka. Prezident Ruské federace vyjádřil hrdost na své krajany, protože Rusové prokázali nejlepší vlastnosti v době pandemie koronaviru. Je přesvědčen, že navzdory těžkostem se Rusko vyrovnává se stanovenými úkoly. Nejsme jen na pokraji kardinálních změn, ale éry tektonických posunů, a to ve všech sférách života, poznamenala hlava státu. Ruský vůdce se nelichotivě vyjádřil k těm, kteří stále čekají na vyblednutí Ruska, nad existencí mezinárodních organizací a dokonce nad existencí některých pravidel, která jsou závazná pro všechny v mezinárodní politice. Zdá se, že hra bez pravidel bohužel vypadá stále děsivěji, někdy jako hotová věc. Toto skutečně vidíme každý den. Politika našich západních partnerů spočívá v nepřetržitých dvojitých standardech. Nezbývají žádné normy mezinárodního práva nebo nezůstávají žádné normy mezinárodního práva, nejsou potřebné důkazy pro vznesení obvinění proti v uvozovkách nedemokratické zemi nebo naopak proti ní začít studenou válku. Zároveň v jednom ohledu neexistují iluze. Sankce se neukládají za něco, ale z nějakého důvodu, protože Rusko je považováno za rivala a cílem Západu je oslabit ruský stát. Putin, který o tomto tématu uvažoval, vyslovil historickou frázi. Obáváme se jen jedné věci, jak na vašem pohřbu neprochladnout. Ruský prezident zpřísňuje strategickou rétoriku a konkrétní politická rozhodnutí ve vztahu k západním partnerům i k domácí politice. Nová ruská diplomacie je tvrdá, silná a nekompromisní. Někteří dokonce tvrdí, že takového Putina jsme od mnichovského projevu v roce 2007 neviděli. Nová vnitřní politika je zaměřená na posílení státu, i když je v rozporu s v uvozovkách demokratickými stereotypy, které se na nás kladou zvenčí. Zbabělost, do které se ponořila celá planeta, jak si posunula nejdůležitější strategické otázky zahraniční a domácí politiky do oblastí informační agendy. Bez ohledu na to, jak zapnete televizor, všechno je o covidu, ano, o rouškách a rukavicích. Ale věc je taková, že pokud mluvíme méně o vážných problémech, tak oni nezmizí. Spíš naopak, postupně se zostřují. Existuje předpoklad, že naši v uvozovkách západní partneři předpokládali, že v podmínkách epidemie a hospodářských problémů bude Rusko v mnoha otázkách vstřícnější. A nebo se může stát, že ruský lid bude vnímavější nakázání ze v uvozovkách svobodného světa. Je těžké říct, co veřejné mínění a odborníci očekávali od projevu Vladimíra Putina na následujícím zasedání klubu. Pokud je možné soudit, mnozí si mysleli, že projev bude formální a průchodný, v uvozovkách průchodný. Dopadlo to však jinak. Putin přednesl 22. října projev, který má pro světovou politiku podobný význam jako jeho slavný projev v Mnichově v roce 2007. Tehdy řekl světovému společenství, že Rusko se pod NATO už nikdy nepodá, asi na to už se nikdy nepodá. Teď je připravené být dost tvrdé ve vztahu k jakékoliv vnější i vnitřní hrozbě. Podtitulek: Není Rusko uznané jako demokracie? Už to nemá význam.
Proč se Putinův projev jeví jako zásadně důležitý? Prezident uvedl, že už nebudeme přísahat na slovo demokracie. Neuznávají nás naši v uvozovkách přátelé jako demokracii? No dobře, nazvěte to autokracie, pokud chcete. Už to nemá význam, nezáleží na tom, jak se volá, jak se jmenuje politický systém. Ať už se dá nazvat, nebo ať už se nazve jakkoliv, pro Putina je důležitá jen důvěra, kterou mají občané ve vládní orgány a pochopení toho, jaké pravomoci delegují na tyto vládní orgány. Síla státu spočívá především v důvěře občanů v ni. To je síla státu. Je známo, že lidé jsou zdrojem energie a tento vzorec není jen o tom, že přijdete do volební místnosti a hlasujete, ale i o připravenosti delegovat široké pravomoci na volenou vládu. Pro Putina navíc nejde o formální demokratické instituce, ale o ruský stát. Zase citace, byli jsme přesvědčeni, že jsme měli pravdu, když jsme se důsledně angažovali v obnově a posilování státních institucí po úpadku a téměř úplného zničení, tady by asi mělo být úplném zničení, v 90. letech. Prezident tak odmítá hlavní tvrzení v uvozovkách nesystémové opozice a v uvozovkách liberálů, kteří mu vyčítají, že má v Rusku příliš mnoho státu. Ale pro Putina je Rusko stát a na jedné straně nemůže neposlouchat názory občanů na každou významnou otázku a počítá s aktivitou občanské společnosti, ale na druhé straně se absolutně nepoddává tlaku ze strany domácích v uvozovkách osvoboditelů ani od mezinárodních guru, kteří jsou připraveni naučit každého, co je skutečná demokracie. Jak rozpoznat, že je to skutečně hlas lidu, nebo to šeptá někdo v zákulisí, nebo jsou to jen něčí hlučné výkřiky, které s našimi lidmi nemají nic společného, které někdy přecházejí do hysterie, ptá se prezident a dodává, musíme čelit skutečnosti, že se někdy snaží vydávat zájem nějaké úzké sociální skupiny za skutečný veřejný zájem nebo za skutečnou veřejnou poptávku a přímo upřímně řekneme, je to zájem vnějších sil. Je to v podstatě tichá senzace. Putin v rozhovoru s odbornou komunitou pokojně, čili klidně, ačkoliv jen zběžně, označuje ruský liberalismus za nástroj vnějšího vlivu a tvrdí, že Rusko nebude tolerovat žádný vnější vliv na svou vnitřní politiku. To říká klidným tónem, bez napětí, bez ohrožení. Říká nebo mluví o věci, která je vyřešená a dokonce zřejmá. V posledních letech bylo třeba něco takového dokázat enormním namáháním intelektuálních sil prezidentské administrativy a odborné komunity. Byly vypracovány svazky na potvrzení pojmu v uvozovkách svrchovaná demokracie, což ve skutečnosti znamenalo velmi jednoduchou věc, že ruský stát není povinen ve všem následovat vnější modely, aby jeho instituce mohly být originální. Teď už tyto svazky nejsou potřeba, stejně jako je zbytečný speciální výraz. Je to jednoduché, stát je hodnota, důvěra občanů je hodnota a pokud nás nepovažujete za demokraty, nemusíte, nám je to jedno. Ale pokud se pokoušíte podkopat ruské státní instituce, tak to vyčítejte jenom sobě. Toto je velmi tvrdá rétorika, která znamená v budoucnosti velmi tvrdou politickou praxi, i když v sametovém balení.
Mimochodem, někteří odborníci považují personální rozhodnutí za jeden z důsledků nového tvrdého přístupu prezidenta k domácí politice. Vladimír Putin 22. října odvolal prvního zástupce ředitele FSB Sergeje Smirnova, který tento post zastával od roku 2003. Generál Smirnov se už dlouho nazýval v uvozovkách všemohoucí, až do posledního dne, kdy najednou vysvětlo, že odchází do důchodu kvůli délce služby. Personální změna v osobitných službách by samozřejmě neměla přímo souviset s tím, že prezident nebo co prezident řekl o veřejných organizacích. Ne, říkáme o všeobecném dojmu. Přístupy k politice jsou stále tvrdší, zodpovědnost exekutorů se zvyšuje, kompromisy se už nepřijímají. Tak tento článek nakonec byl nejen o informaci o tom, že Emmanuel Macron požádal Vladimíra Putina o spolupráci nebo o pomoc s vyřešením problémů okolo islámu a některých jeho představitelů ve Francii, ale byl to i částečný rozbor toho projevu Vladimíra Putina. A já k tomu jenom dodám, že v tomto projevu zároveň byly vyhlášeny základní hodnoty, ke kterým bude Rusko směřovat a už směřuje, domnívám se. Cituji z projevu. Hlavní jsou nejlepší vlastnosti našeho národa. To je vlastenectví, vůle, tvůrčí schopnost a píle, vzájemná pomoc, schopnost překvapovat svět při řešení nejtěžších, zdánlivě neřešitelných problémů. A úplný závěr. Mluvil jsem dnes o různých problémech a samozřejmě chci věřit, že navzdory všem těmto obtížím svět bude schopen se konsolidovat a začít společně bojovat nikoli s imaginárními, ale se skutečnými hrozbami a úspěšně jim čelit. Konečně se bude moci vzdát sobectví, chamtivosti, bezmyšlenkovité a nehospodárné spotřeby. Samozřejmě vyvstává otázka, jestli to není všechno utopie, jestli to nejsou plané naděje. V této části Vladimír Vladimirovič ohlásil de facto i snižování spotřeby, ale rozumnou měrou a hlavně vyzval, dá se říct, svět k tomu, aby upustil od takových věcí, jako je sobectví, chamtivost, bezmyšlenkovitá a nehospodárná spotřeba. A jak jste slyšeli, tak nakonec se ptal, že jistě vyvstanou otázky nebo vyvstane otázka, jestli to všechno není utopie. Ano, když se podíváte na činy a slyšíte výroky některých představitelů lidské rasy, vkrádají se pochybnosti, zda je to vůbec možné. Ale pevně věřím, v každém případě doufám v rozum a vzájemné porozumění. Musíte jen otevřít oči, rozhlédnout se kolem a pochopit. Země, vzduch, voda, to je naše společné vlastnictví. To je to, co nám je dáno zhora a musíme se to naučit opatrovat, stejně jako hodnotu každého lidského života. V tomto složitém a úžasném světě není jiná cesta. Velmi bych nechtěl, aby se opakovaly chyby z minulosti. Všem děkuji za vaši pozornost, nebo velmi děkuji za vaši pozornost. Tak vážení přátelé, to je jasně ohlášená a vyložená, nebo deklarovaná tedy spíš, koncepce společnosti, alternativní k té současné, požíračské a kruté ze všech možných úhlů pohledu a v mnoha aspektech. To prohlášení má obrovský význam a nikdo, kdo je alespoň trochu gramotný, se od této chvíle nemůže vymlouvat na to, že nebylo na vybranou, pokud se týká směru, k
kterým se ta která země rozhodne jít, protože je tady jeden směr, ten starý požíračský NVO, postavený na davoelitarismu, anebo je tady druhý směr, v němž se bude pěstovat lidskost, vzájemná pomoc a lidé budou spolupracovat tak, aby jeden každý z nich si mohl osvojit svůj genetický potenciál a tvořit podle svých schopností to nejlepší, co je pro něj a pro společnost schopen udělat. K té Francii ještě následující zpráva je ze serveru V4 Nová Evropa z 31. října. Francie. Tisíce muslimů pochodují v křesťanských čtvrtích a terorizují obyvatelstvo a jsou zde videa. Od včerejšího do dnešního, respektive od včerejšího a dnešního 29. a 30. října 2020 útoku v Nice napochodovaly hordy tureckých muslimů do arménsko-křesťanských čtvrtí v několika francouzských městech, aby terorizovali tamní obyvatele. Pozadí stojí otázka náhodního Karabachu, sporné křesťansky obydlené země. Navzdory uzamykatelným opatřením pochodují šedí vlci ulicemi Dijonu a křičí Karabach je náš, vždycky to bude naše. Jak dlouho nechá Francie tyto fašisty rozsévat teror? Turečtí demonstranti křičí Allahu Akbar v přední části dižonského vlakového nádraží. A zase video. Dnes večer, Dijon je náš. To, že tito pokojní demonstranti nemají přes obličej roušky, je už jen taková třešnička na dortu. Jinak jenom na okraj připomenu, že ten konflikt mezi Náhorním Karabachem a Azerbajdžánem je tragédií nejen pro Arménii a Náhorní Karabach, ale také pro Azerbajdžán. Pokud máte zájem se seznámit více do hloubky s touto otázkou, tak rozhodně doporučuji poslední dva díly Otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina. Vysvětluje to tam velmi podrobně a velmi erudovaně. Ač to k smíchu opravdu není, tak ale mě pobavila zpráva z 29. října 2020 z iDNESu s titulkem Ekonomika USA trhá rekordy, čeká ji nejspíš nejrychlejší růst v historii. Něco podobného jsem viděla také pronést samotného Donalda Trumpa, no tak pro něj je to samozřejmě důležitý argument a tah, pokud se týká jeho vítězství ve volbách a jeho tedy momentální bitvy o post prezidenta Spojených států amerických. My se teď podíváme na článek, který napsal 30. října Oracle, kterého znáte už z našich pořadů. Je to slovenský bloger s velmi dobrým postřehem. Krátká ekonomická zpráva o USA. Článek je ze 30. října. Politická situace v USA je před prezidentskými volbami přinejmenším toxická a nebezpečná a nenarážím na to, že se tahá špína na světlo světa o politických oponentech, ale že angloamerický močál s centrálou v Londýně nejen vyprovokuje masivní nepokoje v USA, ale i odstřelí americkou ekonomiku pomocí další sabotáže. Proč mluvím o toxické atmosféře na hraně masivních nepokojů a sabotáží? Nuž, začněme tam, že sociální sítě nepokrytě pomáhají de facto nevolitelnému Bidenovi, což je kandidát amerických státních elit, kterého jim, nevím jak, píše Oracle, podstrčilo globální zákulisí, globální prediktor.
Dále, novinář údajně ztratil důkaz proti Bidenovi, to je velmi zajímavá informace a je tady také odkaz na anglický zdroj, který o tom píše. Kdo ví, co mu chudákovi řekli, že vzal do zaječích, píše k tomu, poznamenává k tomu orákl. Nebo odstoupení zakladatele pomlčka novináře kvůli cenzuře článku o špinavostech Bidena, čili je tam silný tlak zřejmě na to, aby nevycházely žádné špatné zprávy o Joe Bidenovi. Další věc je, píše Oracle, že americká média, která jsou víceméně pod kontrolou bažin, dělala to, co média u nás, prezentovala patriota Trumpa, v závorce u nás Fica, v tom nejhorším světle a doslova rozsévali živočišnou nenávist proti němu. To samozřejmě polarizovalo společnost a spolu s beztrestným vyváděním výtržníků z řad BLM / Antifa vytvořilo atmosféru strachu z ještě větších výtržností a občanské války. V závorce, což se podle mě nestane s tím, že americká společnost je už i tak v procesu totálního kolapsu. Ekonomika USA je v tahu, neboť americké firmy se souhlasem bažin nejenže vynesly produkci do zahraničí, čili vyvezly, ale ani se nepodělily o lup s domácími, v závorce. A teď nepůjdu do toho, že kvůli pochybné metodice se nedá spoléhat na oficiálně publikovaná čísla. Jen vybírali zdroje na podporu americké říše, která je přemalovanou britskou říší a ve které Američané jen plnili úlohu v uvozovkách svalů. Trump se ale tento trend snažil nalomit tak, že na esenciálně důležité čínské výrobky amerických firem, respektive čínsko-amerických, uvalil velká cla, což nakoplo americkou ekonomiku. Tento pozitivní trend byl bohužel nalomen COVID hysterií, iniciovanou bažinami, v závorce uměle vyvinutý virus, který naštěstí není ani tak smrtelný jako chřipka. Naštěstí ekonomika není jediný důvod, proč si myslím, že Trump bude znovu zvolen. Podtitulek: Jaký je skutečný stav ekonomiky? Dobrým indikátorem skutečného stavu americké ekonomiky jsou nákupní centra a trh s nekomerčními nemovitostmi. Obě začaly kolabovat. Tvrdím to na základě toho, že nákupní centra po otevření zejí prázdnotou. Největší síti amerických nákupních center hrozil bankrot, nebo ještě hrozí, zase jsou zde odkazy. A trh se studentským bydlením vykazuje známky kolapsu kvůli prázdným vysokoškolským internátům. A je jen otázkou času, kdy se to přeleje i do trhu s obytnými domy. Zkrátka jeden ze symbolů konzumerismu v podstatě umírá před našima očima. Podtitulek: Jak se z toho dostanou? Další technologicko-průmyslovou revolucí Průmysl 4.0, jejíž náznaky vidíme už teď a jsou urychlované COVID hysterií. Amazon se masivně rozšiřuje automatickými obchody bez prodavače nebo pokladníka a sklady v předměstí. A ta obchodní centra, která byla opuštěná, jsou teď předělávaná, přestavovaná. Vsadím se, že některé koupil právě Amazon s tím, že zavřené restaurace začaly své kuchyně využívat spolu s mobilními aplikacemi. Samozřejmě jsou to jen přechodné věci, neboť velká centralizovaná řešení jsou na ústupu kvůli tomu, že výpadek čínských továren byl budíčkem pro celý svět. A to v kombinaci s blockchain technologiemi, strojovým učením a 3D tiskem nejen zabezpečí přerod ekonomiky, ale i prakticky plné zaměstnání. A toto čeká i nás s jistým fázovým posunem a v jiné míře.
tak doufejme, že se to rámcově nějak takto nakonec podaří ustát nejen v USA, ale na celém světě. Jinak k volbám taková poznámka, viděla jsem na YouTube video našeho krajana, je mu tak okolo 35 let, Michal Šopor se jmenuje, možná ho také znáte, a on se projel v Beverly Hills, kde byly, je to asi 2 dny, se tam sešli lidé na podporu Donalda Trumpa. Bylo tam ohromné množství lidí, kteří se sešli, a vzhledem k tomu, že se jedná o Beverly Hills, no tak je to snad tedy známkou toho, že Donald Trump má obrovskou, ale obrovskou podporu po celých Spojených státech amerických. Teď jedna doslova otřesná zpráva od pana Lubomíra Mana, který píše pro víc serverů, nebo jeho zprávy jsou přebírány, a já jsem na to narazila na serveru nvoo.org. Miluji létat, miluji zabíjet. Dnes v pátek běžel na ČT2 od 13.50 britský dokumentární cyklus o současném a budoucím vojenském letectví nazvaný Křídla války. Letadla pro 21. století. Američtí letečtí konstruktéři a piloti v něm předváděli nejmodernější letadla vzdušných sil USA, určená pro budoucí válečné střety, a všichni vespolek si až s nepříčetnou pýchou pochvalovali ničivou sílu těchto strojů. Uváděli, jaká obrovská množství pum tato letadla unesou, jak byla úspěšná už ve válečných akcích v Iráku, jak velké plochy dokáží očistit od veškerých známek života v průběhu několika sekund, jak dokáží ničit i míle vzdálené cíle, jak jsou rychlá, obratná a pro nepřítele nezjistitelná a tak dále. Kamera při tomto výkladu po pojednávaných strojích švenkovala, přičemž jsem si všiml, že na štíhlém trupu jednoho z nich je velkými a výraznými písmeny vyražen tento text: Love to fly, love to kill, čili miluj létat, miluj zabíjet. Téměř to se mnou trhlo, píše pan Mann. To snad není možné. Vyzývat takto otevřeně lidi k zabíjení jiných lidí, to snad neprovozovali ani ti nejzlotřilejší nacističtí hrdlořezy. To takto, tímto textem už ozdobeno, vyjelo to letadlo z tovární linky, anebo si jej na trup letadla namalovali až krvežízniví letci, kteří s tím letadlem létají. Odpověď přišla v zápětí. Kamera putovala po šedém trupu jiného letadla a ta výzva k zabíjení zde byla znovu. A přesně tatáž a stejně barevně vyvedená, jako v případu prvním. Love to fly, love to kill. Posazené do výrazné malby, zobrazující hlavu jakési dravé šelmy, snad jaguára. Takže tovární výroba, bez debaty, jasný důkaz. A čeho to vlastně? To už nechám na posouzení laskavého čtenáře. Vážení přátelé, to je programování. To je programování těch letců, to je programování celé společnosti. To je všechno samozřejmě, to ani jinak být nemůže v tomto případě zcela zásadní, a není to jenom nějaký nápis, ale je to něco, co chtějí dostat do lidí, aby v nějakém časovém horizontu všichni lidé milovali zabíjení. A někteří z nich, kteří na to mají kvalifikaci, tak k tomu ještě i létání. Navíc tady zcela záměrně spojují něco pozitivního, to je to létání, s něčím zcela negativním, to je to zabíjení, a zase je to záměr.
A přesně toto jsou atributy toho nového světového řádu, který právě prožíváme, který je téměř před svým završením. To je společnost, do které nás vedou a de facto už dovedli, protože v současné době nejsme nikde jinde, než v podstatě pod zámkem. Mimochodem to slovo lockdown znamená také uvěznit, jako zavřít pod zámek. To mě nenapadlo, někoho jiného, u koho jsem to zaslechla, tak jsem si prověřila, že to tak skutečně je. Dokonce existuje nějaký americký film s tímto názvem Lockdown o jakémsi vězni, nevím nic o ději toho filmu, protože jsem se na něj nedívala. A proto oni používají ten výraz, protože nás vlastně zavřeli, my už jsme de facto ve vězení, nebo jak někdy říkáme, v koncentráku, a oni nám to de facto otevřeně sdělují. A zároveň ten pojem je tak vágní, že se pod něj skryje ledacos a navíc nemusí používat výrazy, české výrazy, které by byly velmi nepopulární, například omezení svobody pobytu, omezení svobody pohybu a tak dále a tak dále. Tak proto lockdown. Takže nový světový řád rovná se vězení, v něm teď momentálně jsme. To je jedna možnost pro nás a druhá možnost je cesta k lidskosti, řečeno stručně, kterou razí především Rusko. Já nechci říkat vysloveně ruská cesta, i když je to pravda, protože pro takovou cestu bych byla v jakémkoliv případě, i kdyby ji razili třeba nějací křováci z Afriky, tak to vždycky bude cesta, na kterou se chci dát, ale Rusové jsou v čele samozřejmě, takže po právu ruská cesta. Teď ještě se podíváme do USA očima PC Robertse. Dnes vyšel článek na nvoo.org s titulkem PC Roberts. Tohle není čas pro bezstarostnost. Demokraté zamýšlejí puč. Jestliže prezident Trump nedosáhne znovu zvolení přesvědčivou většinou hlasů, to znamená tak, že o něm nebude sporu, demokraté a prostitutky jeho vítězství nepřijmou. Noviny, televize, národní veřejné rádio, Twitter a internetové stránky budou přeplněny obviněními, že Trump výhru ukradl a že Putin volební stroje nechal se řídit tak, aby výsledky hlasování sfalšovaly. Média odmítnou vyhlásit vítěze voleb a Biden svou prohru neuzná. Výsledkem této kampaně bude požadavek přepočítat volební hlasy, které byly doručeny poštou. V závorce průzkumy ukazují, že většina demokratů zamýšlí odeslat svůj hlas poštou. To zabere několik dní a možná i týdnů, během nichž demokraté své protesty vystupňují a prostitutky budou jejich lži po zemi rozšiřovat. Všechny budou pochopitelně hovořit stejným hlasem a všechny, včetně Twitteru, odepřou poskytnout Trumpovi pomoc. Tak doufejme, že tento scénář se nenaplní, ale obávám se, že hrozí. I když na druhou stranu Donald Trump vystupuje velmi sebevědomně a různě se proslýchá, mám to z několika různých zdrojů, ale moc tomu nevěřím. Bylo by to samozřejmě skvělé, že se chystá hned po volbách, po vítězství Donalda Trumpa, velký zátah na ty největší zločince. Ale o tom se mluví už hodně a hodně dlouho, dokonce celá léta, prakticky od té doby, co je Donald Trump v Bílém domě. Tak byli bychom velmi rádi, kdyby na něco takového došlo, ale nevíme, jak to dopadne, ale brzy již vědět budeme. Tento článek přeložil opět skvělý pán Lubomír Mann. A teď se podíváme zase na Slovensko. Všichni víte, že tam proběhlo testování a my se na to podíváme zase z jiné stránky, na
serveru deníkslovensko.sk vyšel dnes článek s titulkem Nechápe, jak je to možné. Světoznámý vědec reaguje na Matoviče, který jeho studii označil za kotlebovský blud. Prestižní vědec John P. A. Ioannidis z univerzity ve Stanfordu reagoval na tvrzení slovenského premiéra Igora Matoviče, který jeho studii o smrtnosti na COVID-19 uveřejněnou i WHO označil za kotlebovský blud. Prý nechápe, jak je to možné a překáží mu politizace problematiky. Smrtnost na toto onemocnění pro Slovensko odhaduje na žádná celá 2 či žádná celá 0,1% a možná i méně. Spor mezi premiérem a vedením Slovenské lékařské komory, který se uskutečnil těsně před plošným testováním, otevřel i další zajímavou otázku o tom, do jaké míry je náš premiér schopný respektovat medicínské vědecké závěry a konat tak odborně v krocích, které nemají politickou povahu. Stalo se to poté, co zpochybnil člena rady uvedené komory a doktora Ernesta Sivíka, který přirovnal úmrtnost na COVID-19 k úmrtnosti na chřipku, když řekl, že dosahuje žádná celá 0,2%. Matovič doslova reagoval, když jsem poslouchal prezidenta Slovenské lékařské komory Mariána Kolára a člena rady komory lékaře Ernesta Sivíka, který řekl, že úmrtnost na COVID-19 je na úrovni chřipky, to mi vybilo pojistky. To je kotlebovský blud, přičemž se mohl odvolávat například na český portál manipulátoři.cz, který ji označil za hoax. Sivík se přitom neopíral o nic jiného než o studii s názvem Infection Fatality Rate of COVID-19, tedy COVID-19, inferred from Zero Prevalence Data, kterou krátce předtím vypracoval prestižní řecko-americký vědec John P. A. Ioannidis, působící na univerzitě ve Stanfordu, která je podle některých žebříčků třetí či čtvrtou nejlepší univerzitou světa. Dotčený vědec premiérovým slovům nerozumí. Tento paradox mezi tím okomentovali mnozí, ale asi nejvíc má k němu co říci samotný dotčený profesor. A tak se i stalo. Ioannidis reagoval pro slovenský medicínský portál Lékařské noviny následovně. Nechápu, jak je možné moji studii nazvat hoaxem. Je to recenzovaný článek v oficiálním vědeckém časopise Světové zdravotnické organizace. Výsledky založené na 82 měřeních z celého světa jsou robustní. Medián míry smrtnosti je mnohem nižší, než jsme si mysleli v prvních dnech pandemie a je velmi závislý na věkové struktuře i na tom, zda jsou domy opatrovatelské služby zasaženy nebo ne, říká světoznámý vědec. Podtitulek Smrtnost je na Slovensku možná i žádná celá 0,1%. Pro lidi, kteří mají méně než 70 let, je medián nižší než žádná celá 0,5%. Čili 0,5%. Myslím si, že je divné, že se tato témata stávají předmětem politického boje. O čem je ten boj? Kdo s kým bojuje? Jsou to politici nebo vědci? Pevně věřím, že se lidé budou schopni podívat na data s chladnou hlavou, vyhnou se zbytečným sporům a využijí to, co jsme se díky vědeckému úsilí dozvěděli, pokračoval. Vědec se také nechal slyšet, že tato otázka není politická a chtěl by, aby byli lidé na Slovensku jednotní. Na základě údajů, které má o našem státu k dispozici, říká, že míra smrtnosti je méně než žádná celá 0,2%, ba dokonce jen žádná celá 1% anebo méně.
Ioannidis získal více než 40 ocenění a čestných titulů. Je členem Americké národní akademie medicíny nebo Evropské akademie věd a umění. Zabývá se analýzami medicínských metadat a v současnosti je jedním z nejpopulárnějších vědců oponujících alarmistickým pohledům na COVID. Tak Donald Trump nedávno napsal na Twitteru, že 4. listopadu ukončí COVID hysterii, tak uvidíme, co se bude dít, ale evidentně evropské vlády a speciálně ty naše, ta naše a slovenská vláda absolutně nereflektují na tyto nové informace a údaje, které publikuje Světová zdravotnická organizace a zavírají své lidi pod zámkem. Pořád si myslím, že u nás to souvisí to, že máme tak špatná čísla s tím, že se nehrneme nějak zvlášť ani do Trojmoří, ani do náruče Německa jako další spolková země a dokonce ani s radostí neotevíráme vrata imigrantům, i když nějaká ta imigrační centra se zde staví, tak ale prozatím se tomu přece jenom alespoň snažíme bránit, ale tam byla vidět ta časová schoda, možná byla náhodná se zhoršením stavu u nás a s odmítnutím zaplatit vklad do iniciativy Trojmoří, kam i Američané laskavě chtějí přispět asi miliardou, nebo nevím už kolik, to si nepamatuji přesně, dolarů, jak jim leží na srdci dobro nás všech, to by člověk téměř zaplakal. No a pomalu se začíná vybarvovat, co to Trojmoří bude vlastně zač. 29. října na serveru tass.ru vyšla tato zpráva. Zacharová, slova premiéra Maďarska o památníku rudoarmějcům vracejí, respektive obracejí historii na ruby nebo historickou pravdu. V průběhu vystoupení na náměstí Szabadság, já to překládám rovnou z ruštiny, tak se omlouvám, v Budapešti Viktor Orbán nazval monument, který tam stojí, památníkem sovětské okupace. A na to potom reagovala Mária Zacharovová tím prohlášením. Náměstí se jmenuje Szabadság. Takže, vážení přátelé, už se to začíná drát na povrch. Víte, že pochybnosti ohledně tohoto uskupení mám od jeho samého počátku a že postupem času se zvětšovaly. Je jasné, že budou chtít dominovat jak Maďaři, tak Poláci, tak Rakušané tomuto útvaru. A nyní se tedy projevil zcela otevřeně už i Viktor Orbán, který zřejmě vedl pragmatickou politiku vůči Rusku, ale zřejmě nazrál čas k tomu, aby začal dávat najevo, proti komu ten projekt ve skutečnosti bude směřovat a také kdo mu bude chtít vládnout. No a jsme zase zpátky u covidu a u té situace u nás a na Slovensku je zcela očividné, že my vadíme. Vadíme zřejmě proto, že jsou si globální elity i jakékoliv jiné elity vědomi toho, že naši lidé by proti Rusku nešli, ačkoliv se u nás ta nenávist vůči Sovětskému svazu nejprve a potom i proti Rusku pěstovala velmi intenzivně, tak se s tím nedostali tak daleko, jak by byli bývali chtěli a hlavně, jakmile dojde na lámání chleba, tak já si myslím, že většina lidí se postaví na správnou stranu. No a tady z toho mají samozřejmě světovládci velkou obavu, takže nejlepší způsob, jak se zbavit tohoto problému, je zbavit se našich národů. Státnost mají jak Slováci, tak my, rozloženou téměř do mrtě
a teď už jde jenom o to zničit oba dva naše národy a to se dá udělat mnoha způsoby. Jedním z nich je třeba opravdu vážně ohrozit zdraví toho, kterého národa. To se vůbec nevylučuje tyto věci. Já jsem přesvědčená o tom a jsem ráda, že k tomu zatím nedošlo a doufám, že k tomu nedojde, že nám skutečně hrozily i nějaké útoky, buď biologickými nebo chemickými zbraněmi. Byla tam ta otrávená Bečva a další signály. O tom už jsem hovořila. Takže proti nám je teď opravdu velká síla, která se snaží nás co nejvíce oslabit, ideálně zničit. A já znovu řeknu to, o čem jsem hluboce přesvědčená, a sice, že se z toho můžeme se Slováky dostat pouze společně a samozřejmě se záštitou ze strany Ruska. Možná, že se z toho můžeme dostat i jednotlivě a nechat ten druhý národ, aby tedy dělal, co umí, nebo aby zahynul, ale myslím si, že to by nechtěli ani Slováci a že bychom to nechtěli ani my Češi, takže spojení je nutné, jakým způsobem se k tomu například můžeme dostat. O tom byl minulý pořad, kdy jsme četli článek pana Nikity o Slovensku a také částečně o nás. A já bych chtěla jenom ještě zdůraznit nebo říct, že tady se nejedná o kříšení nějakých starých časů nebo o nějaké sny, ale tady jde opravdu o přežití. Pokud by nám nešlo o přežití, tak by to bylo fajn, tak ať máme my vlastní stát a Slováci také, ale vždyť to musí vidět teď už každý, že zejména proti nám je v této chvíli vedena opravdu krutá válka. Tak vážení a milí přátelé, pomáhejme si vzájemně, všichni mezi sebou a i se Slováky a já pevně věřím tomu, že nakonec všechno dobře dopadne. Mějte krásný večer.